Tak k hodnocení zápasu poprosíme říct pár vět taky Honzu Marunu. Dobrý den. Tak byl to těžký zápas. My jsme věděli, že to bude těžký zápas, protože to, že oni jsou na posledním místě, tak si myslím, že to klame, protože ten mančaft mají, aby hráli aspoň ten střed. Mají tam hodně zkušených hráčů, takže třeba Luďa Krajec, že to dneska potvrdili. No, začali jsme dobře, to bylo důležité asi, že jsme dali rychle ten gól, protože oni měli potom hodně šanci podržet na Zadan Vrba, což bylo důležité v tu chvíli, protože nevím, kdyby na tam něco spadlo, tak zase jsme nervózní. No a vlastně potom jsme hned přidali druhý a to už vlastně myslím, že jsme si to pohlídali potom. No. Dobře, ty jsi byl shodou okolností u prvního i u posledního gólu AZ-u v tomhle zápase. Zkusme se vrátit té situaci hned po zhruba 15, ani, možná ani ne 15 vteřinách, co se tam stalo. Myslím, že to bylo v 11. Nebo 11. Ale tak tam vlastně jsme nahodili půl do třetiny, přehráli to na druhého beka, já jsem na něj vyměnil trošku tlak, takže to odhodil jen tak, že se nepodívám přímo na našeho beka. No a ten to krásně mě viděl, tak mi to dal a vlastně golman zareagoval na střelu, takže jsem ho objel do prázdného. To bylo to a k tomu poslednímu gólu, tak už jsem z posledních sil jel kolem toho mantinelu, vlastně oni se na mě oba dva stáhli a jsem viděl Peťu Prokopa už na červené, že tam jede první gól, že dal v tuto sezónu a byl rád, tak jsem mu to tam hodil ze štěstím pod ruky kamarou. Mm-hmm. Sledoval si ten jeho mohutný nápřah před prázdnou brankou v klidu nebo si trošku trnul? Já jsem věděl, že to trefí, on to trefuje i na tréninku a byla otázka času, kdy dá gól a jsem rád, že se mu to povedlo teďka. Mm-hmm. Máme za sebou první čtvrtinu soutěže té dlouhodobé části. AZ se posouvá dnešním vítězstvím do čela tabulky. Můžeš k tomu říct něco krátce, jak to vnímáte vy jako tým, že jste teda momentálně nejlepší muž ve druhé lize? Myslím, že my tady máme vytvořené podmínky, aby jsme hráli ten vrch. To, že jsme teďka první, to je sice hezké, ale musíme každý zápas odmákat, protože jak vidíte, přijela poslední poruba a stejně to je po boji, takže jako každý zápas. Mm-hmm. Myslíte si, že nějakým způsobem už teďka se profiluje třeba pro vás ti největší soupeři do toho playoff, které bude sice až za dlouho, ale je tam už teďka poznat, která tam už třeba budou asi patřit do té špičky, nejenom po první čtvrtině, ale třeba po těch všech 40 zápasech? Tak určitě tam ta první, já bych řekl ta první pětka, že tam bude taková ustálená, že tam se budeme být, jo, s tím Přerovem a takovýma těma mančaftama, co taky mají ambice, že? No a uvidíme, kdo tam padne do toho 8. místa, tam to bude potom strašně vyrovnané zase o ten postup do play-off, protože jak vidíte, to je strašně vyrovnaná soutěž a ty výsledky jsou některé taky překvapivé. O vyrovnanosti soutěže hovořil i trenér Daneček. Kdyby si měl čistě ze svého pohledu říct jedno, dvě mužstva, které ti svým stylem nebo kvalitou nejméně seděli, proti komu se ti hrál nejhůř? Tak já bych, já bych ani neřekl, že by se mi proti té vždycky otázka toho nasazení toho daného hráče, jestli se na to namotivuje, když to je třeba poslední mančaft, protože to je hlavně o tom nasazení si myslím, pokud se namotivuje i na poslední mančaft, tak tam ty góly potom přijdou. Já si myslím, že to je hlavně o motivaci.